Dělej fouk. Ty měkký. Musíš takhle. Natáčíš? Jo. Tak natáčej! Dělej ještě ho na foukni. Takový péro. By ani na slona, vole. Tam nebylo napsaný, že to pro slony. Tady už to se ale blbě. Dělej! Dělej ještě! Tady ale cítím kůděk. No a co? Dělej ještě! Dělej! To už nejde. Jo, nová fantazie, vole. No. Ty vole, takový bobr. Tak ještě, jo? Ty malé kurva do Píče. Tak, první máme Dudu. To je kráva. Teď už nejde tak, když je. No, ser na to. No, stačí. Ukáž. Ukáž. Odolný, odolný. Tak moc ne, no. No tak moc odolný není, no. No to přeceně. To nám ukaž to ještě. Tak já jdu foukat. No. No, takže na brutální sex to teda není.